speciální vysílání. Dneska vlastně i sváteční, dalo by se říct, ano, máme 28. září a tentokrát jsme se vydali, musím říct, že na nádherné místo. Vy, kteří nás sledujete na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu, tak už asi vidíte, že jsme ve velice zajímavé stavbě a já vám ale řeknu za chviličku, kdeže jsme. Dnešní speciál pořadu na Moravskou notu, čili pořad na živou notečku, bude plně v režii horňácké cymbálové muziky Romana Sokala, kterou tímto vítám a poprosím i publikum v sále, aby je uvítali. Pánové se báli, tak dneska si přivedli na pomoc i děvčata, která představím za chviličku. Myslím, že se máme dneska na co těšit, protože když jsem slyšel tu zkoušku, tak jsem se bál, že tato historická budova spadne, anebo minimálně vypadnou všechny okelní tabulky, které zde zbyly. Konec konců o tom se budete moc přesvědčit za chviličku, pakliže díky energii a síle, kterou tato kapela má společně s děvčaty potom, která budou zpívat, tak doufám, že nevypadnou vysílače. Tak. Vážené dámy, pánové, vážení hosté, tady v speciálu pořadu na živou notečku. Užijte si dnešního večera a jak jsem říkal, horňácká cymbálová muzika Romana Sokola tady je. Na velický hůkách naše země důká, do něho promění. Do něho promění milá doma není. Do něho promění milá doma není. Horňácká cymbálová muzika Romana Sokola, tak to, že jsme na Horňácku, bylo jasné, na žádných lůkách, loukách, ale na úkách.
tady neustále, když jsem měl přes louku, tak to ještě neopravili, stále je to louka, není to úka. No, možná se to jednou opraví. Tak já jdu teď k primáši cymbalové muziky, k Romanu Sokolovi. Dobrý večer, vítejte na vlnách Českého rozhlasu Brno. Dobrý večer, zdravím vás. Tak já mám radost, že dneska jste tady, protože a malem jste nebyli, protože kolegové, autoři tohoto pořadu, Jiří Plocek a Martin Kozlovský, přišli, říkali, hele, pojedeme na Horňácko. Já jsem říkal, to je lobby, protože oni rádi jezdí na Horňácko, mají to tady moc rádi. Já jsem říkal, to je nějaká lobby, já jsem zvědavý, co to bude za muziku. Vy jste teda fakt dobří, musím říct. Myslíte si to taky? Ano, určitě. Co jiného říct taky, že? Ale pánové, jak jste se dali dohromady? No, dohromady jsme se dali na základní umělecké škole tady ve Velké nad Veličkou, takže jsme domácí vlastně. Tam jsme začali, pak jsme se osamostatnili a teď pokračujeme jako samostatná muzika. Co všechno hrajete? Jste taková ta muzika, která se drží striktně prostě jenom toho svého kraje, nebo občas uděláte výlety někam jinam? Dá se říct, že ano, držíme se hlavně tady toho našeho regionu, ale samozřejmě, když hrajeme někde na soukromý akci, oslavách, tak většinou se snažíme přizpůsobit tomu posluchači, aby to bavilo jeho, a když to baví jeho, tak to baví i nás, to je prostě ideální. Je mi to jasné, že po 20 sklenkách vína se dělá zábava trošku jinak, že? To taky ten divák se líbí, baví. Je mi to jasné, ale já myslím, že dneska asi nebudeme potřebovat ani skleničku, i když teda musím říct, že já jsem maličko koštnul a tímto zdravím policii Jihomoravského kraje, tak doufám, že neposlouchají chlapci, že poslouchají jen služební vysílačky. Ne, bylo to, to vyprchá, než pojedeme zpátky do Brna. Tak pánové, vy jste si vzali na pomoc, jak jsem říkal, děvčatami, za chvilku uslyšíme, koho že jste si to dneska vzali? Takže přizvali jsme si kuželovské zpěvulky z Kuželova, jak zní z názvu. S holkama spolupracujeme už nějaký pátek, vystupujeme spolu na vystoupeních. Jsme taková partia, bavíme se spolu, takže jsme si je vzali k sobě. Díval jsem se, že jedna z nich už nemůže pít, protože budou brzy dva, když to tak řeknu. Jak moc jste propojení, jsem se chtěl zeptat. Jenom čistě profesionálně. Však uvidíme dneska večer. Dámy a pánové, horňácká cymbálová muzika Romana Sokola. Kosíjano, kosí trávu, aj sa kosa svítí, aj sa kosa svítí. Kosí trávu, já te vínu, a i to drobné kvítí, a i to drobné kvítí. Dobré kozenka, dobré kosí, když mě má milá, když mě má milá, kráček nosí. Dobré kozenka, travičku kosí kosa, z kosenu aj se na dívky to
záklo zablíží, do tě spasí. Čohajku svej mladosti, však preca považíš ty si kosti. Hrdé si dívčatka v mladém květě, lež tebia tež ty si kosa zmete. Hrdé si dívčatka v mladém květě, lež tebia tež ty si kosa zmete. Na Vrbecký huka kosí už ohají trávu, čuakovem dívčina zahleděl sa na ňu. Dívčina hrabala šátkem zamávala, když kohut zaspíval šohaju. Horňácká cymbálová muzika Romana Sokola. Tak a teď, jak jsme už slyšeli, přichází kuželovské zpěvulky. Já bych poprosil Kláru Kosteleckou, aby když tak přišla sem za mnou. Pojďte, na vás totiž bude, jakožto na vedoucí kuželovských zpěvulek, něco říct. Musíte se otočit tady do kamery, protože my teď máme kameru, to je konec televize, když má rádio obrázky. Tak vidí nás naši diváci na YouTube a já mám radost, že jste tady vedle mě, protože konečně vidí taky něco hezkého, jo? Protože když jsem tam, je to hodně slabé, tak jsem rád, že jste přišla. Povězte nám něco o kuželovských zpěvulkách, teď už si o nich můžete říkat, co chtějí, oni vás do toho tak trochu hodili, říkali, bude mluvit Klárka, tak jim to teď můžete vrátit. Jo, tak v první řadě, abych to uvedla na pravou míru, tak já nejsem vedoucí, ale vedoucí je Martin Kománek, který sedí tam v publiku, takže my bychom ho chtěli pozdravit. Aha, tak já jsem dostal špatnou informaci, tak Martine, zdravíme vás. A nás je vlastně 8, jedna tady bohužel teďka s náma není. Jsme všichni z Kužilova, jedna je z Hrubé Vrbky a zpíváme spolu od roku 2005, kdy jsme začínali v kostele jako schola pod vedením Bětky Matulové. A tak nějak jsme přešli k folkloru a od roku 2011 nás vede Martin Kománek. Čili vy jste začali jakoby chrámové zpěvy a teď jste se dali na folklor. Jo, dá se to tak říct. Kde všude vystupujete? Většinou tady na Horňácku a teď jsme byli třeba o víkendu v Praze. Příští týden budeme ve Veselý Náhodách, takže tak různě tady. Co na vás říkali v Praze? Já si myslím, že jsme se jim líbili. No aby ne také. A byli jste tam i s cymbálovou muzikou?
Ne, nebyli jsme tam s jinou muzikou, naše muzika nemohla. Máte štěstí, protože kdyby v Praze viděli HCM, tak by říkali, co to je za hokejový klub, že? Tak, děvčata, moc se na vás těším, tak myslím si, že teď to bude zejména lahůdka i také pro diváky na YouTube kanálu Českého rozhlasu, protože jak cymbálová muzika, tak děvčata jsou dneska pěkně krojovaní, tak se na vás moc těším. Můžete utíkat? Tak, vrhneme se na to teď už tedy v plné palbě, jak bych řekl, hornácká cymbálová muzika Romana Sokola a také sbor Kuželovské zpěvůlky. Posloucháte Český rozhlas Brno. Šablu jsem si vybral, lebo ňa ty nechceš, že si ty rychtára raď za muža vezneš. Vezneš si rychtára, dlouho s ním nebudeš, aj sa z vojny vrátím, preca si ňa vezneš. Starý je, dlouho s ním nebudeš, až sa z vojny vrátím, preca za mňa půjdeš. Yeah.
Janošek už se nevrátí. Janošek už se nevrátí. Leží tam v zemi poťatý. Leží tam v zemi poťatý. Co dělá milá, krmí koníčka, krmí koníčka. Cože mu dává seno aj oves, povedz mě milá, s kým si spala dnes? S kým si spala dnes? Keby k vám přišli strážnický pány, ovezi milá, žena tu není, žena tu není. Žena tu není, ani nebolo, já žena v horách, drevo zabilo, drevo zabilo. Zasadil jsem bobovníček, hoj sa sa. Zasadil jsem bobovníček, palagria, palagra. Moje milej na chodníček, hoj sa sa. Ba
bazalička pekne vzešla, hoj sasa. Bazalička pekne vzešla, palagria, palagra, moja milá za mnou prišla, hoj sasa. Jedem na robotu, až pojedu zemané, oni mají kone vrané a my máme zedrané. Nepojedem na robotu, až pojede vávra, kolečka mu vrzukaju, veze na nich dávla. Jiří Kokmoto z vás zdraví od mikrofonu Českého rozhlasu Brno, který dnes vyrazil do Velké nad Veličkou. Dnes pro vás vysíláme pořad na živu notečku právě odsud z velmi zvláštní stavby, ke které se za chviličku dostanu, ale nejdřív ještě publikum tleská, tak já doufám, že je spokojené. Zeptám se vás, stále spokojení? Ano. To je dobře. Jste faninka folkloru nebo jenom faninka tady chlapců či děvčat? Já jsem faninka děvčat. Faninka děvčat. A chlapci nic moc, nebo? Ale ano. Chlapci, asi se budete muset trochu zlepšit. Dobře, zkusím mikrofon vedle. Vy jste taky od děvčat, nebo od chlapců, nebo sama za sebe? Sama za sebe. A to je nejlepší, co jim říkat? Líbí se mi všichni. A líbí se mi na tom, že jsou mladí, šikovní a krásně zpívají. Vidíte, to je velká odměna. Tak, já tady v publiku taky vidím kolegu Tondu Vrbu. Tondo, pojď sem ke mně, ty máš v ruce kameru. Já teďka vypnu, protože to dělá český rozhlas, ne Tonda Vrba. Děkuju. No já si myslím, že by si mohl tou kameru natáčet tu kameru, která nás teď natáčí. To já je tamhle ta. Já akorát si dával klobásku, když jsem semka došel. Takže dobrý večer, vážení diváci, vážení tady návštěvníci tohoto krásného prostředí. Tondo, promiň, já tě přeruším, protože já vždycky, když ti dám mikrofon, to je na půl hodiny. Ale dobře tě tady všichni znají, ale já ti položím jednoduchou stručnou otázku. My jsme ve velmi zajímavé prostoře a já jsem tě teď vyvolal schválně, jestli bys nám jenom krátce nepřiblížil, krátce, Tondo, krátce. To znamená kolik? 20 sekund? Dobře. Ano. Tak kde to vlastně jsme, protože co já budu vykládat, ty jakožto specialista na Horňásko, to budeš vědět líp. No tak jako takový specialista nejsou. Dovolíš ten mikrofon na chvíli? Ne, ne. Nedovolíš. takže prosím tě, nacházíme se v centru dědiny, obce Velká nad Veličkou. Je to Antonína Nováka Mlín, který se začal stavět v roku 1943. To bylo po válce, on se vracel Antonín Novák z Ameriky a v 1943. roku se to postavil. Potom do polovičky 70. roku sám Leo, potom to tady bylo mrtvo, pak to koupil nějaký významný podnikatel z Velké, ale já to klidně můžu říct, protože on v této věci pomohl, prakticky tady děláme různé takové kulturní akce, ale hlavně to děláme na Horňácké slavnosti a je to Laco Lukáš, to bylo v roku 1995. Kde si teda to říkám pravdu, je to tak, prosím vás, pane Lukáš? Je to tak, kýve hlavu, že roku 1995, ale díky... Čili to je vaše dílo tady to? To je dílo, on to zrekonstruoval, dal to dohromady a je to tak... V tom případě mu zatleskáme určitě. Zatleskáme, ale... Ona ta kamera na něho nevidí, ale já už jsem tam několikrát závěry udělal, takže já ho tam potom dám záznamu a je to strašně moc dobrý člověk v tom, že té kultura tady fandí a pomáhá nám a my jsme rádi, že na Horňácké slavnosti tady můžeme dělat jeden z programů tý slavnosti. Tonda Vrba, děkuju moc krát. To bylo poprvé, kdy mluvil do minuty. Zatleskejte mu za to. Tak... Mimochodem, vy, kteří nás teď sledujete právě třeba na YouTube kanále Českého rozhlasu, nebo budete mít třeba možnost podívat se na nás na internetu, vy, kteří posloucháte a třeba teď nemáte přístup k počítači, tak pak uvidíte, že tady vlastně tu dnešní atmosféru dotváří taková krásná výstava obrazů. O nich budeme mluvit za chviličku, ale teď už to zase nechám na horňácké cymbálové muzice Romana Sokola a Kuželovských zpěvulkách. Moc se na ně těším. Posloucháte Český rozhlas Brno.
by nerekli, však jsme oba pěkní, nic, nic, nic. Však si Janku pěkný, velice robotný, moc, moc, moc. Od kověnky kuješ, Maňamo miluješ, moc, moc, moc. Od kověnky kuješ, Maňamo. Vyložil jsem ti na stůl 303 dolare, zněla si z nich zebrat, byli všecky tvoje. Měla si z nich zebrat, byli všecky tvoje. To já ještě neberu, to je ještě málo, dávno si užíval moje lásky darmo. Ještě ti k tému pridám ty zlaté hodinky, snad ti to bude dost za tvoje hubienky, snad ti to bude dost za tvoje hubienky. To já ještě neberu, to je ještě málo, dávno si užíval moje lásky darmo, dávno si ještě ti k tému pridám ten zlatý prstenek, snad ti to bude dost za zelený vínek, snad ti to bude dost za zelený vínek. To já ještě neberu, to je všecko málo, dávno si užíval moje lásky darmo. Ještě ti k tému pridám, já seb já samého, snad ti to bude dost, doskonáňa mého, snad ti to bude dost, doskonáňa mého. Na to seb já šohajku, na to seb čekala, ale seb žádnému povědět nechcela. Posloucháte Český rozhlas Brno, zároveň nás také můžete sledovat na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu. Vy, kteří nás posloucháte, tak potom, a nemáte teď šanci podívat se na internet, ale třeba někdy v budoucnu ano, tak bych vám dopřál, abyste se podívali na stránky brno.rozhlas.cz, protože tam umístíme videozáznam z toho dnešního koncertu a bude to stát za to. To i z toho důvodu, že tady za náma jsou krásná výtvarná díla. Není to Úprka, kdo si myslí, že to je Úprka. Ale já vám to za chvilku vysvětlím, o co jde, ale teď bych poprosil Kláru Kostelanskou, aby přišla ještě jednou za mnou. Teď já právě přemýšlím, jak vás titulovat, když tedy ne umělecká vedoucí. Můžu krásně česky frontmenka? No, když máme dneska ten den české státnosti. Asi mě nic jiného nezbyde teda. Ne, já jsem si vás sem ještě vytáhl z jednoho prostého důvodu, protože vy jste teď také naspívali CDčko. Teď čerstvě vyšlo ještě takzvané horké spece, vypálené čerstvě.
Na Hornácka jsme ho pokřtili, takže 2 měsíce zpátky asi. A to, co jste dneska tady zpívali a ještě budete zpívat, tak to všechno na tom CDčku uslyšíme. Ano. Já o tom CDčku mluvím taky zcela záměrně, protože mezi námi tady v publiku je Lenka Jurečková. No nikam ještě neodcházejte, Kláro, ne? Vy si myslíte, že budete vysvobozená? Lenko, pojďte, já se konečně dostanu mezi 2 děvčata. Pojďte ke mně, nebojte se mě, já hlavy nežeru. Lenka Jurečková je právě ta, která má na svědomí všechna ta umělecká, pardon, spadla mi tuška. Ta umělecká díla tady za náma. Vy teď žijete v Praze, ale pocházíte z Břence, že? Nepletu se? Dobrý podvečer. Já pocházím z Brnce a pocházím ze Slovácka, tak se to říká v Praze. Hrdě se za to hlásím a každému to řeknu v první větě. Vlastně dřív ještě, než se jmenuji, jak se jmenuju. Jo, vy rovnou řeknete, že... Tak oni možná potom řeknou, ale vy jste z Moravy, ne podle přízvuku. Hele, tak to neřeknou. Je. Já se snažím mluvit spisovně. Vážné? Ne. Malujete vlastně jenom obrazy, které jsou motivovány folklorem? Ne, tak úplně jsou inspirované Slováckem, protože ráda zobrazuju krajinu, mizející architekturu, kapličky, křížky u potoka, kostely, ale samozřejmě s tím souvisí i ten folklor, spíš jako tanečníci, muzikanti, ten pohyb a vyjádření jakoby té atmosféry. Já si myslím, že za chvilku budete viset vedle toho úprky v té Národní galerii. Je to takový váš sen? Možná jednou, možná bych byla i ráda, ale není to jakoby můj sen. Jak říkal můj kamarád Jura Slovák, malíř tady z Javorníka, že užitek z maléra a prasaté užitek až po smrti. Tak možná no, se to tak stane aj mně a aj tak za to budu ráda. Já jsem nechtěla říct, co to umělecká díla, já jsem chtěla říct, že ráda vyjadřuju to, co tady lidem dělá radost a dělá to radost i nebo aj mně. Asi měl pravdu teda s tím, jo, to vám nechci nějak krást iluze, ani si prosím vás kvůli tomu neřezejte ucho a podobně, malujte dál, ale zároveň my vlastně vaše dílo můžeme vidět i na tom CDčku Kuželovský zpěvulek, že? Jo, je to tak, Lenka vlastně namalovala celý buklet, který máme na CDčku. A je moc hezký. No a co na tom CDčku můžete slyšet, tak to jsou písničky, které i dnes prostředkováváme prostřednictvím Českého rozhlasu Brno. Tak Klaru, můžete utíkat, děkuju moc krát. A vám, Lenko, taky děkuju za to, že jste přišla. Doufám, že jste nejela jenom kvůli těm 2 větám z Prahy. Určitě ne, já jsem jela za maminkou a za tatínkem, které miluji úplně nejvíc, pak to Slovácko. Ještě, že jste to neřekla obráceně. Hornácká cymbálová muzika Romana Sokola a Kuželovské zpěvulky, to jsou ti, kteří se dnes starají o pořad Na živu notečku, který posloucháte na vlnách Českého rozhlasu Brno. Thank you.
Posloucháte Český rozhlas Brno, pořad na živou notečku. Jiří Kokmoto z vás zdraví od mikrofonu. No a také nás můžete sledovat na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu živě a záznam uvidíte v nejbližších dnech na našem webu brno.rozhlas.cz. A kohože všechno uvidíte, tak dnes je tady tedy Kuželovský zpěvulek jen 7, normálně vystupují v 8, ale já to vezmu, když jsou v plné palbě, tak rád bych vám představil Kláru Halíčkovou, Eriku Kolaciovou, Kláru Kostelanskou, Magdalenu Mičkovou, Veroniku Mičkovou, Marii Pomykalovou, Adélu Sedlářovou a Markétu Sedlářovou. Můžete jim zatleskat, to jsou oni, Kuželovské zpěvulky. A za muziku dnes tady s námi byli Daniel Slovák, Ondřej Slovák, Martin Staněk, Martin Janoška, Adam Pšurný a samozřejmě primáš Roman Sokol. I jim můžete zatleskat. Tím, že jsem je teď vyjmenoval, to ještě neznamená, že by ten pořad skončil. Jo? To ještě zdaleka ne. Ještě před sebou máme krásnou písničku Teče voda teče, Prezvelický majír, tak myslím, že to si potom asi všichni tady dohromady zaspíváme. Samozřejmě jako publiku máte povoleno zpívat, to se nemusíte bát. Když byste zpívali falešně, tak my jenom stáhneme mu jaksi mikrofony do publika a necháme to opět na kapele. Ale zeptám se Romana Sokola, protože my jsme sice říkali s Tondou Vrbou, že tady je mlýn, který dokonce do poloviny 70. let sloužil k svým účelům a byl mlýnem, poté z něj bylo skladiště. Dneska tady vlastně v tom areálu je i pivovarská hospoda a o horňáckých kapelách a vůbec souborech se říká, že asi jako mají auta benzín nebo naftu, tak alkohol je to samé pro místní soubor lidové muziky. Prosím vás, jak to je? Já si myslím, že je to všady stejné, že to není úplně, že by jsme my tady byli nějací, jak to říct, no moc až moc závislí, to určitě ne. Myslím si, že muzikanti jsou všichni stejní všude jinde. Jo, dobře, já se podívám někdy po horňáckých, jak to dopadá. Děvčata, jak to máte? Vy můžete klidně na ten černý mikrofon, Kláro, tak když vás nominovali jako tiskovou mluvčí pro dnešní večer, tak jak vy, děvčata? Jste jako hodná, nebo? Jako moc nepijeme. Čemu se vy smějete? To by mě teda také zajímalo. Teda. Ne, tak pojďme od alkoholu dál. Já jsem zmínil horňácké slavnosti, tak to asi tady ve Velké nad Veličkou nemá smysl nějak víc rozebírat. Ale kde ještě všude jako kapela vystupujete? Máte teď třeba ještě něco v brzké době na plánu? Tak většinu soukromé akce, což je jako pro uzavřenou společnost, ale když třeba ve spolupráci s Kuželkama nebo ve spolupráci s horňáckými obcemi vystupujeme na různých veřejných akcích, to vůbec není problém. Rádi si právě, že s nima zahrajeme, zaspíváme, prožijeme dobré chvíle, protože často v tom dobrém kolektivu je dost dobrá zábava. No, a jestli to dneska slyší ti starostové těch obcí, tak už vědí, koho si mají najmout na příště. Tak, jak jsem říkal, poslední písnička, ne, že byste těch předchozích nemohli, ale samozřejmě teď budeme rádi o to víc, když si zaspíváte s náma na vlnách Českého rozhlasu Brno, posloucháte pořad Na živou notečku.
Horňácká cymbálová muzika Romana Sokola, Kuželovské zpěvůlky a dnešní vydání pořadu Naživu Notéčku. Nezapomeňte zase příště poslední středu v měsíci, tentokrát 26. října, budeme vysílat z Břeclavy s cymbálovou muzikou Notéčka a folklorním souborem z Charvátské Nové Vsi. Od mikrofonu se loučí a hezký večer přeje z Vln Českého rozhlasu Brno Jiří Kokmotos. Děkuji moc, že jste přišli, že jste poslouchali. Za každou pěsničku po poháričku. Anča všechno hrabala, mamka na ňu volala, pojď Anička domů, máš tu farára. Anča všechno hrabala, mamka na ňu volala, pojď Anička domů, máš tu farára. Já farára nechcem, já ho nelubím, já farára nechcem, já ho nelubím. Farár nosí černé rucha, robí babám velké brucha, já farára nechcem, já ho nelubím. Farár nosí černé rucha, robí babám velké brucha, já farára nechcem, já ho nelubím. Thank you.
zaspíváme po kalíšku, po kalíšku dáme, pak si zaspíváme po kalíšku, po kalíšku. Hoj ahoj, alkohol je silný zdroj, hoj ahoj, abstinencím boj. Hoj ahoj, alkohol je silný zdroj, hoj ahoj, abstinencím boj. Nevím proč, ale při té poslední písničce jsem dostal Pavlovův reflex, ale fakt nemůžu, v ty policajti, co to je hrozné teď. Normálně člověk si dá 2-3 štamprle a hned špatně. Jako. Jednou se mi teda stalo, že náš vedoucí autoprovozu mi dal takový sprej do klimatizace, že se to tím čistí. A to se normálně od toho vycáká asi takový jako půlka. A když jsem zapnul tu klimatizaci, tak to jako kdyby se mi v tom autě rozlila slivovice. A v Brně na Veveří, co čert nechtěl, halt, policie, tak stáhnu okýnko.